nebo tam je vždycky nějaký jako oboustranný problém a je hrozně těžký s někým, kdo je trošku to vyřešit tak, aby to bylo v pohodě, jo? Nebo, fakt? No a mám vypozorovaný, protože já si měřím všechno hodinkou, no? Takže mám vypozorovaný, že fakt mám jakoby tep prostě close to klinická smrt. Ono by to asi bylo v pohodě, kdybych to třeba řešila sama, tak bych zatím jako zavřela dveře a nějak by to vyšumělo, ale jak se právě měla to turné, tak jsme pak seděli, to už si myslím říkala právě v tom podcastu, že jsme tam jako seděli u takového velkého stolu a teď se prostě řešilo, jako co bude dál a oni jako všichni, že teda musíme jít na to turné, že to je prostě domluvený, že v tom je jako spousta peněz a že mě prostě už zaplatili spousta peněz a že teda to jako není vhodný, aby jsme tu spolupráci ukončili a z té schůzky jsme jakoby odcházeli tak, že tam jim jako máma řekla, že mi teda domluví jako, že to prostě jako ještě nějak slapíme dohromady. A dámy a pánové, vítám vás u number one podcastu v České republice. Já vás tady vítám. Hlavně na začátek, než začneme s naším hostem, dejte nám odběr. Je to hrozně důležité a dejte nám určitě odběr na náš bonusový obsah Hero Hero. Každopádně dneska je tady s náma host, hodně lidem určitě známý a myslím si, že i té nové generaci, Terry Hodanová, a.k.a. Terry Blitzen. A.k.a. Ahoj. Tak jak se máš? Skvěle. Jak se máš ty? No, já se mám teď celkem fajn. Podle mě jsme tady ještě neměli takového psa. Já jsem se tě ptal na začátek, ale pro lidi vlastně, jak dlouho toho psa máš? Rok a půl teď. A jak se jmenuje? Jmenuje se Delfína. Jak tě napadne dát psovi jméno Delfína? No, já jsem chtěla, aby se jmenovala jako nějaký jiný zvíře. A surfuju teď pár let, tak jsem bála surfovat a zrovna jsem se jako dozvěděla, že teda asi bude pes. Tak jsem přemýšlela, jak by se asi mohla jmenovat a kupovala jsem si Finu na surf. To je jakoby ta věc vzadu, taková ploutev prostě, která ti to řídí. A říkám si, Fína, to je docela dobrý. Fína, Delfín, Delfína, maká. A jak ji říkáš Fino? Fino. Fino. Ono, ty nejlepší, ty jména, které nikdo nezná, jsou podle mě pro toho psa nejlepší, můžu říct z vlastní zkušenosti. Akorát já jsem si to kupoval toho psa v Kocovině, takže... Což, no, to jsem vám neříkal. A to jméno si říkal taky jako v Kocovině? Si no, já si myslím, že jo, i ta paní říkala, že to není divný, ale to neřešme. Každopádně, koukali jsme, že si udělala svůj podcast jménem Aura, začala jsi teď vlastně chodit ven a zajímá mě vlastně ta... Jaký to je? Jako, dělo tam, jako, ale víte, jak to myslím, jako obrazně, jako, že jak ta tvoje cesta vlastně probíhala za tu dobu, než jsi vlastně sedla tady. Víš, jak to myslím, protože tím, že člověk vlastně říká ty svoje životní zkušenosti a takhle, tak už se s tím vlastně vyrovnal a bere to jako takovou etapu, když o tom mluví, že už je to uzavřené, takže co tě vlastně k tomu motivovalo to říct? Myslíš se jako vrátit zpátky a udělat auru? Spíš takhle, asi ano. No, já jsem furt jako laborovala nad tím, jestli se chci nebo nechci vracet prostě na internet, jestli to je něco, jako kde mám ještě místo prostě, protože dneska těch tvůrců je hrozně moc a asi jsem zjistila, že jako neumím být úplně cool, že jako neumím mít s trendama a nejde mi to, není to něco, co by mi bylo příjemný, ale vlastně mě ty sítě jako by dost bavily, začala jsem pracovat v marketingu mezi tím a furt jsem se v tom jako hejbala. A přišla mi škoda nevyužít toho followingu, který tam byl, ale zároveň jsem jako chtěla najít něco, co by nebylo úplně jenom další ryba do rybníka, že jsem chtěla, aby to mělo nějaký smysl, nebo abych aspoň měla pocit, že to má smysl. Takže jsem pak furt přemýšlela, jakoby, jak s tím naložit a já jsem ještě předtím dělala podcast Girls to Girls, to nevím, jestli jste zaznamenali, asi ne. Nevadí vůbec, ono to byl takový mini projekt a tam jsme dělali jako rozhovory s holkama a s ženskýma, to bylo úplně super, to mě hrozně bavilo. Ale pak se nějak rozpadlo, tak jsem přemýšlela, jako, co vlastně dál a že mě ten podcast docela bavil, tak jsem pak nad tím nějak přemýšlela víc a došla jsem k tomuhle. Mm. A právě ty máš tu auru jenom na... Máš to bez videa, viď? Takový ten podcast. Jo, jo. A je vlastně neuvěřitelný, ne? Že jsi to vydala a mělo to takový ohlas, jenom jako mluvené slovo. Já jsem taky překvapená, no. Jako furt čekám na ten point, nebo dost s tím počítám, že to zase jako spadne. Protože to jde vždycky takhle. Jakoby nepočítám, že to půjde furt nahoru a myslím si, že jako samozřejmě ten ohlas to má i kvůli tomu, jako na jaký téma vyšel ten poslední. Takže to má asi velký vliv na ty čísla, ale jo, je to super, jsem překvapená. A jestli se nepletu, ty jsi to dával na YouTube teprve včera? Jo.
Já jsem myslel, že tam nějaká chyba, že prostě, že už je to dlouho venku, ale... Okay. Já jsem to tam ani jako nechtěla, že mě to přijde takový jako... Jako bez toho videa chápu, že možná to bylo zbytečný dávat tam, spíš ale... už jsem nechtěla dál kuchat, jako tady byli jsem, že jsem nechtěla, aby to vypadalo, že to tam dávám kvůli číslům, no, tak jsem to nechala nakonec. Hmm. Ale tak hodně lidí kouká spíš na YouTube, nebo kouká, poslouchá spíš na YouTube. Určitě, takže, no. Takže chápu, no. A vlastně ten tvůj starý kanál, jak měla to tady byli, ten si zrušila, ne? Nebo ten existuje? No, furt existuje. A dáš ale tam nikdy něco? Asi ne. Fakt ne, jako že... Je, jako neříkám nikdy, je přejmenovaný na Terry už asi 5 let, ale... Jako nevím, možná tam třeba začnu dávat auru, jenže já se u ní strašně nechci točit, protože právě jako bomba, že sedíš u podcastu, můžeš vypadat úplně nejhůř. A já to většinou točím ráno, takže jsem jakoby úplně v nejhorším stavu, který jde. A představa, že musím projít nějakým procesem předtím, než jdu natáčet, tak se mi fakt jako nechce, takže... Je to nějaká komfortní zóna, jak to teď máš hezky nastavený, tak je ti tak u toho dobře zase to měnit. By to třeba jednou, neříkám třeba jednou. A chybělo ti to někdy to natáčení zpětně? No jasně, to bylo jako tik podle mě, to prostě jsi zvyklý furt jakoby vyprávět lidem, co děláš. A měla jsem to dlouho i s jinýma sítěma, jako, než jsem si dala takovou fakt pauzu, že jsem to jakoby vymazala z telefonu na pár měsíců, tak jsem furt měla pocit, jako, to by byl docela dobrý tweet, nebo to bych si mohla dát na stolíčko. Ale už to nemám. Tak ono, mně přijde, že celkově ti youtubeři, jak jednou začnou, tak se furt k tomu i vrací, že ti to prostě ty sociální sítě nějak tak vtáhnou, že jako pak už mít normální život. U pár influencerů tak je, ale většina se vždycky vrátí. Možná spíš jako podle mě, když ti chybí nějaká tvůrčí jiná aktivita. Asi jo. Tak jsi jako, nebo to mi přijde, že možná proto se k tomu už ní vracej, nebo jsi na tom jako závislej. Já jsem zase ten outlet měla jako jinde kreativní, takže mi to nechybilo tolik. Ale... No tak mluv. Jak jsi říkala, že to, že se necítíš jako cool, nebo jak jsi to nazvala, jako abys to dělala jako třeba dál. Máš TikTok? Mám, no. A co tam dáváš? Věci, které dávám na Reels. A pak jakoby věci, které mi přijou moc trapný na Instagram. Okay. Tak je dám na TikTok. To tam neposkakuješ tam, jo? Ne. Neděláš tanečky a tyhle věci. Jakoby fakt mi to nejde, přijdu si u toho prostě úplně mimo. Jako, to jsem zkoušela. Nemůže to být, no mám spousta jako věcí v draftech. Ok. Rozumě to není publikovatelný. Nevím, no. To pak ukážeš. No to nevím. Já jsem nějaké TikToky viděla, mě to baví, to je takový jakoby hočičí styl. Prostě je to takový jakoby vlog z těch dnů mi přijde, ale jako takový edit. Myslíš jako obecně, nebo? Obecně jako u tebe zrovna. To jo, takhle. Obecně zrovna u tebe. Ne, jakože u ostatních to fakt takhle není. Jako. Nebo koukáš i na ty TikTokery, co teď jako jedou? Jasně, nebo co? Jo, jo. A jak, když to srovnáš s tím, co bylo, a to jako změnilo se to hodně, ta scéna? No, teď zrovna shodou okolností včera jsem koukala na podcast With Railem a tam si myslím, že jste to docela dobře jako popsali, že jasně, ta scéna se jako mění, ale ona se prostě měnila vždycky. A než byla korona a fakt se jako TikTok naučil vlastně, co sleduju, protože teď, když ho otevřu, tak tam jsou reálně věci, které mě zajímají, takže mi ta síť vlastně přijde docela dobrá. Zároveň mi to přijde mega scary, jako protože něco vygooglíš a hned ti to tam prostě jede. Ale u těch tvůrců jako takových je to prostě jiný, no, jako nesnažím se to soudit, úplně tomu nerozumím, ale už jsem jako reálně asi jiná generace. Nejsem úplně jakoby in it, takže na to asi nemám názor vlastně. Už nejsi jako prostě cílovka cení tanečky. Prostě, no, jako, nejsem. Řekl, no, to asi nikdo tady. Ale rádi na to koukáme, prostě když tam jedu, tak to no, si jedu, jako, koukám, jak tam holka zatančí, jak má prostě smutný život, jako, víš to, jako. Dělám to taky. No, to je právě nejhorší, že my jsme vždycky s Vláďou přemýšleli, tak rozjedeme ten TikTok, co tam můžeme dávat, jako, a pak na to koukám. Jako, kunu se, ale nedám to tam já. To je hlavně hrozně práce, jako. To je jako reálně prostě představa, že dělám 4 hodiny 10 sekundový video, tak mě jebne, jako. A ještě z toho nejsou ani prachy. Jen dobrý pocit. No. No, ale takhle to je, jako, že prostě... Ale je to furt nějaká práce, no, ale oni tam třeba dávají za to, co dělá většina těch lidí, co jsou tam na topu, tak nepřijde mi to, že jim to zabere tolik času, že prostě... Tak podle mě to spíš máš jako médium, kde si prostě vybuduješ nějakou slavu, kterou můžeš využívat jakoby někde jinde a z toho pak mít peníze, no, ale asi not my thing. No, ale za celou tu dobu, když třeba nenatáčela, dala od sebe jakoby klid, že z nikde nebyla, tak co jsi vlastně všechno zkoušela za tu dobu? Nebo teď máš práci, ne? Teď jako děláš marketingu. Jo, jo. Ale předtím to bylo co? No, já jsem chvíli nedělala vůbec nic, to bylo moc super, doporučuji. Jak dlouho? No, moc dlouho, ne? Nebo jako vlastně docela dlouho, třeba rok.
a půl, dva, jako nevím. To je docela dlouho, no. Možná rok a půl. Byla jsem fakt jakoby zpátky prostě normální dítě, no, a bylo to boží, takže jsem třeba chodila do školy, to jsem taky neznala, to je docela jakoby pohodička, když chodíš tam do školy. Kolik ti bylo let, když si to vypla? 17. Jakoby čerstvě, no. Takže to se na co dohánět dětství, no. Jako chvíli jsem se adaptovala na to, že jsi prostě zpátky děcko doma u táty, který má třeba večerku a nemůže si úplně dělat, co chce a nemá svoje vlastní peníze a musíš říkat o kapesní. Měla jsi večerku? Ne, to ne. Ale tak jako nemohla jsem si úplně dělat, co jsem chtěla. No. Najednou jsem jako nemohla jít sama ven prostě a přijít ve tři ráno, jako už tam někdo byl. A, takže jsem byla ve škole, pak jsem odmaturovala, šla jsem na svoji první brigošku. A to bylo co? Do Dioru, do pařížský. Balit krabice a skládat boty. Ale bylo to super, jako mě to taky bavilo. Já jsem chvíli myslela, že budu dělat v modě, to mě hodně rychle přišlo. Proč? No je to fakt hardcore, jako není to vůbec randa a... Jako, asi... jako designérka nebo... Já, mě to vlastně jako bylo jedno. Já bych klidně asi i pracovala na obchodě. Možná bych se k tomu vrátila, kdybych třeba neměla do čeho píchnout, tak bych tam jakoby klidně šla znova, ale prostě... Celý den na tebe jakoby svítí zářivky a staráš se jenom o lidi, kteří jsou jako v té hierarchii toho prostoru o několik levelů vejš než ty. A občas to bylo fakt psychicky náročný, protože fakt od rána do večera balíš krabice, prostě skládáš tam papír, balíš boty, skládáš boty, furt tam někam lezeš, jakoby furt po tobě něco chce, někdo furt něco uklízíš. Takže jsem z toho byla dost vyčerpaná, tak jsem pak odešla, až jsem začala zpátky chodit do školy na vysokou teda už. A když jsem nastoupila na vysokou, tak jsem šla do svojí první normální práce a to byl marketing v líčírně. Tam jsem byla 3 roky a mezi tím jsem si zkoušela nějaký jako jiný marketářský projekty a teď jsem si vlastně nechala 2 značky z líčírny, jsem odešla v lednu a tak. To byla sumarizace. Ty jsi na tom, na Unipu? Jo, jo. Jo, a ty jsi předtím měla střední v angličtině? No, vlastně jo, jakoby na půl, ale většinou. A co to bylo za střední? Mám to vzít jako po pořadě všechny ty střední, jo, nebo to poslední? Ale jsi měla i základku, ne, v angličtině? Jo, jo, i školku, no. I školku. Jo, jo. Tu poslední střední. Sunny, Canadian. No, to je taková... je v Jesenici, no. OK. A když takhle jako studuješ ty věci v angličtině, jako máš plánu se tím nějak... posunout se třeba, že se odstěhuješ a budeš dělat marketing někde. Nebo jako ten důvod, jasně. Jako samozřejmě chceš umět anglicky, ale chápeš, mohla bys mít českou školu a stejně můžeš umět anglicky, chápeš? Já jsem si tu školu vybrala spíš kvůli tomu, že jsem jako nechtěla do českého školství, protože mi prostě nepřijde úplně logický, jako, nebo to je věc názoru, mě to prostě není sympatický. Ale jasně, no, tak jakoby používat ten jazyk na každodenní bázi je prostě něco jiného. Já když tam teď jako půl roku nebyla, tak jsme taky vypadly různý slovíčka. Takže, ale není jako, nemám cíl se někam stěhovat, kdyby se to naskytlo, tak to asi udělám angličtina výhodou, ale není to jako důvod. Okay. No a když jsi vlastně šla pak do té práce a živla jsi jako, jako youtuber, prostě tak nebylo to pro tebe změna toho režimu, že jsi vlastně pracovala pak pod někým jako těžší se adaptovat, jako nedělalo ti to trochu problém? Já moc nemám jako ego v tady těch věcech, si myslím. Mně to je docela jedno, jakoby jestli je někdo nade mnou nebo pode mnou. Takže mi to nevadilo. Já jsem naopak jako fakt vyhledávala něco, kde budu mít nějakou zkušenost se systémem jako v práci, abych se prostě naučila, jak to funguje. Protože podle mě, když jsi youtuber, tak odvádíš jako velký kus práce. To není o tom, že to jakoby není real práce, ale je to prostě o tom, že si to se skládáš tak, jak ty potřebuješ. A než najdeš ve věcech systém, tak to třeba nějakou dobu jakoby trvá. A myslím si, že na nějaký jakoby běžný život seš vlastně docela nepoužitelný, protože prostě neumíš moc fungovat v týmu, pokud nejsiš jako v nějaký produkce nebo nemáš kolem sebe lidi, se kterými bys to dělal. Čekám, co bude tady. Takže ona občas přijde na malý maznící Karol. Takový fun fact, vyšli si občas umlátí vocas, protože s ním furt takhle to. Ono jako, když, ale když tím švihne, tak to fakt to bolí, to jak vodíkem. Už jsem dostal tady. Fíně, ale to si sednou někam jinam. Já jsem tady posunul. Já bych jí tu nechal. Zdovolení. To líbí, to je snad první pes, co tady byl. Tak já si tady nechám, tak ne, budu teda pokračovat v monologu. No, takže mi to nevadilo. Jakoby v žádný práci. Jasně, lidi jsou prostě občas debilní, to je asi všude, to je úplně jedno, jestli to děláš sám nebo ne. Děkujeme. A co se týče nějakých reklam, chodili ti, jako, nebo jak teď máš, jak to máš s reklamama? Já jsem se upřímně nedíval, tak nevím, ale jaký máš k tomu přístup teď?
Chodili mi, nebyla jsem vůbec nic, fakt dlouho, pak jsem vzala Zalando, to mám vlastně do dneška a teď se beru jako věci, které mi dávají smysl, vlastně jsem teď třeba vzala Adidas, který dělal docela jako hezkou takovou kolekci z pár let, to je taková udržitelná, prostě takový startup udržitelný, to možná byl by ten mikrofon, pardon. Yes. Nice. A teď jsem vzala jednu běhací značku, nebo jakoby značku, která prostě dělá hadry na triatlon, přehodně sportu. Mm-hmm. A jinak, abych nekecala, myslím si, že nic jiného nemám, ale nic jiného si myslím, že fakt nemám. Mm. A co tě třeba by přesvědčilo vzít nějakou big reklamu třeba? Já nevím, ty dělala předtím, já nevím, s hodně značkama, měla jsi e-book, nebo předtím, fakt jako, ale to už je hodně dávno, tak byla by nějaká taková značka, co bys vzala, třeba jako Sprite, Coca-Cola znova, nebo něco takového, nebo to už je, už bys nevzala? Já bych to nevzala, dneska jsem nad tím třeba přemýšlela, jestli bych třeba vzala jakoby kosmetiku nebo tak, kdyby to úplně neladilo, jakoby s tím, asi nejenom s tím, co si myslím, ale i s tím, co prezentuju, protože prostě jsem nebo jakoby nějaký svoje zásady, které mám já nastavený, tak dost jasně komunikuju a asi by to vypadalo dost debilně, kdybych vzala prostě něco, co není, nebo co je aspoň jako trochu od věci, takže asi ne. Doufám, tak, že to nikdy neudělám. Teda. Tak na půl roku to vyčíneš dělat Coca-Colu všude na billboardech. Ne, jasně, jako je to chápu, jsi prostě vyvinula. A kdyby ses na sebe podívala na tu Terry předtím, před tou pauzou a teď, tak co si myslíš, že je teď o hodně jinačí? Celkově jako osobnost, čím ses posunula nebo změnila? Asi jako úplně všim, já jsem prostě vyrostla, no. Měla jsem jakoby čas na to dospět, takže to je věc číslo jedna, věc číslo dva, že mě jako neovlivňují tolik lidí okolo, protože jsem byla v takový zlatý kleci, tak asi tak neumím úplně definovat. Jakoby jo, takhle jo. Z patra se to říká těžko. Jo, já vím, ale celkově, že třeba, co se třeba týká vlastního názoru, tak toho projevu, tak si myslíš, že měla s tím někdy problém, nebo ne? Nebo je... Jo, určitě, no. A teď je to lepší. Jo, já jsem vůbec měla jako sebevědomí, ani jsem nebyla... Já mám právě problém s tím, že tu Terry Blitzen jako vůbec nevnímám už jako někoho, kým jsem byla. Přijde mi to, jak kdybych třeba žila dva životy, jako že jsem se narodila znova prostě a tady to jsem odžila úplně někdy. A vždycky si říkám jako... Dobrý, to jo, jako cením prostě, ale vůbec nechápu, jako že se to stihlo stát, nebo že jsem to dělala, nebo že to byla třeba stejná osobnost, takže... Takže se změnilo pro mě asi úplně všechno, no. Jako od toho, jak myslím, jak se chovám mezi lidma, co dělám a tak. Máš jiný okruh lidí? Jo, úplně, no. Úplně, jo. To hraje velkou roli často, no. A ten okruh se vyměnil, ale během těch let asi ne? Několik hele, ani ne. Jako, stejný? Já vlastně, když jsem jako skončila s tím YouTubem, tak jsem se motala v takový jedný partě, ve který jsem se motala už jako předtím, akorát byla taková zakázaná. Což byl jako Kuba a všichni lidi okolo Kuby a s těma se vlastně jako bavím do dneška, samozřejmě mám nějaký jako svoje jiný kámoše, který tam nespadají, ale jinak vlastně už se to úplně jako neměnilo, mi přijde. Mm-hmm. Nebo pár lidí prostě vypadlo, to se asi děje vždycky, že tak zjistí, že je někdo trochu debil. A... to se děje furt. Lidi, já jsem ten debil. Nebudu jmenovat. Jsem Filipa jenom. Teď nám to došlo po tomhle podcastu. Budeš mě spolu bejt. No, jako mění ty okruhy, to jako není sranda. Já jsem byl taky v nějaké takové jako špatné partě a ono, i když jsem se s ní nebavil, tak mi přijde, že jsem si je furt nesl. Jo, to si neseš, no. Je nějaké duše. No na zádech, jen... totálně. No, jo. Když už jsem se s ní nebavil, tak jsem se furt, jak kdyby byli se mnou. No mě vždycky vystresuje třeba, když někoho potkám prostě z tady těch lidí, jakoby, kde je fakt bad blood. Ale vím, že jakoby z mojí strany je to vyřešený. Jakoby vím, že jsme v pohodě, ale vím, že oni mě úplně nenávidí. Nebo třeba možná ne, ale já si to jakoby myslím. Já to mám taky. Úplně mám úzkost toho vždycky, je potkám. Teď se mi to stalo. Šla jsem prostě na letní kolem Mr. Hot Dog. Úplně miluju tu restauraci. Ty vole, my to milujeme. Nejvíce. Ty vole, tady se vám musí zůstat. Tak přejte na letno. No, my jsme tam teď byli. No, takže tam prostě chodím každý den kolem toho do práce, z práce, jakoby miluju. A potkala jsi nás. No vás ne. Potká jsem vás a já. Ne, ale potká jsem jedno z tady těch lidí a fakt prostě přísám, že se mi zvedl úplně žaludek a chtěl jsem mi vomdlít. Přitom jakoby vím, že se nic neděje, to úplně v pohodě. Podle mě si mě ani nevšim ten člověk, ale... A jsem z toho jako ve stresu, jenom to vyprávím. Ty jsi jako měla strach, jakože... Nebo prostě jako... Já si v sobě nesu jako... Protože... Jasně, jako někdo ti ublíží, tak jsi jako ublížený, ale já jako reálně nejsem jenom ublížená. Vím, že to tam třeba bylo nějaký oboustranný, nebo vím, že jsou třeba věci, jakoby, za který
na mě někdo může být naštvaný nebo si prostě myslet, nebo tam je vždycky nějaký jako oboustranný problém a je hrozně těžký s někým, kdo je trošku debil, to vyřešit tak, aby to bylo v pohodě, jo? Nebo abys mu jako vysvětlil, že to je jako done deal, nashledanou, jsme v pohodě, protože podle mě lidi strašně rádi jako řešejí drama nebo v sobě nosejí tady ty jako černý věci. A tak z toho mám vždycky strach, že jako nechci přijít do další konfrontace. Hmm. Ale možná úplně jakoby zbytečně, já nevím. Ale ono to tak je, ono. Nebo já, když potkám někoho z té lidsky z nějaké svojí minulosti nebo takhle, tak nepřijde, že by mi někdy jako něco... Minulosti. Ale přijde mi, jako, že to je spíš takové, že mi spíš ubližovala už jenom ta přítomnost těch věcí, co dělali, víš? Nebo jo, jako, jo. Jak jsem byl u toho a přitom jsem si uvědomil, že takový vlastně nejsem a vlastně jsem nasal ten vibe z toho. Tak si říkám, že to mi dělá špatně. Že jo, to přesně. Cítím, jo, jo. Že to je něco takového. No, tak jako podle mě má každý člověk nějakou energii nebo auru teda, když si tady dám trošku plank, ale... To je reklama. Auru, ale tak sledujte u mě. Ne, prostě tak jako jasně, lidi jsou nějaký a něco z nich srší, tak je prostě jasný, že něco tě je nepříjemný. No. Hmm. A chybí ti někdo třeba z té youtuberské generace, jak byla, že třeba ještě na někoho si jak hezky vzpomeneš v dobrém? Třeba to zas ne, že jaký, na někoho jaký jména hlavně tam byly v té generaci, ty tvojí teda? Jakože velký youtuber. Jako vedle. Úplný OGs podle mě. OGs budou určitě lidi jako Aneta, taková ta blondětá. Aneta Bol? Ne, no ta vlastně taky, ale ta byla podle mě až po nás. Ale byli jsme já, Makina 016. Aj, jsem na ní úplně Teen Girl Looks, to byla Aneta. Pak byla samozřejmě Gabča, že jo? Jo, aha. Pak byla Míša jako Style With Me. BH. Pak... Z kluku tam byl kdo? Vadim. Yes, Vadim. Tak to je OG. A jo, Vadim. No. V tu dobu ty jsi jako byl kde? No, já jsem asi točil, ale kde nebyl jsem. Kde jsi byl, vole? Já jsem možná jako začal, ale mě to trvalo trošku díl. Jo, ty jsi byl tak po. Já jsem točil, ale vlastně, jo. Já nevím. Ten pík přišel později. No, pík přišel později. Znala tam byl docela... No, jasně. Jsme se potkali na akcích, na For Fans a takhle. No. Tam jsi byla, ne? No, jasně. Hmm. Nebo jako na ní třeba byly první youtuberky a mě už pozvali až na ten poslední. Jako pak, jakože... Mě jenom na první dva. Tak ty byly nejlepší, ale YouTuber, tam, no. tam jich bylo jako fakt ale narváno, tam bylo lidí. To bylo crazy, no. Mám PTSD do dneška. Tak si řekla, že pohodě se odešla. No to bylo fakt strašný, jako, protože já jsem byla... Já jsem jako reálně nevídala lidi prostě, já jsem byla totální autista, jako nebo autista prostě, podle mě furt jsem trošku, ale jako fakt brutální introvert, takže pro mě to bylo úplně horrible tam být se všema, jakoby všichni na tebe koukají, všichni se tě fotějí, všude takovýhle světla krát 10 a ještě ve stanu, jakoby kde nebyl zvuk. A děcka teda, se chcou objímat za každou cestu. Chce tě obejmout, ty musíš mě obejmout. Tam byla skvělá story na tom prvním youtuberingu, protože já jsem vycházela ven z toho stanu a za mnou letěl nějaký malý kluk, který brečel, a tak jsme udělali jakoby fotku na poslední chvíli a třeba o 5 let později jsem zjistila, že to bylo Zachy. Jako fakt? A brečel? Jo, a brečel. My jsme ho teď potkali, on vypadá úplně... On je bez swagger. Úplně. Před dvěma týdnama, no, jsem se s ním viděl, nebo před třema možná to bylo. No možná před třema. Před třema, no a on dělá teď marketing pro nějakou firmu a tam se právě potkal. Jo, je šikovnej, jo. Jo, přijel a ty vole, čo? Jo. Úplně náhoda. Má hrubší hlas než my dva dohromady. Ahoj, pane Zachy. Pane Zachy. Jo, no ty akce byly. No ale to si pamatuju teda, já si pamatuju tvojí akci před Paládiem. Jestli, no tak to si samozřejmě taky pamatuju. A to bylo jako, to byla před Paládkem, máme takový ten klasický sraz. Jo, prostě fanoušku. To šlo ještě dělat, no. To ještě šlo dělat a to tam bych bylo pár a už si pamatuju tebe, jak byla z tohohle jako nevrlá nebo nejistá. Taková. No já jsem vždycky přepla, no. Já to jakoby, ale já to mám trošku do dneška, že jakoby přepnu a mám občas černo, ale už se z toho jakoby umím dostat, no ale vůbec nevím, jak jsem to jako dělala. Jako z těch lidí, to mám z té korony jako teď, že když jsem mezi lidma, tak jsem jakoby tohle, ale nevím, jak, že to změla i z pár lidí, jako že jsi byla v takovém hloučku. No, jako třeba i mezi kámošima, který znám 10 let, tak prostě 5 minut mi to trvá, než se jako adaptuju. Proč má furt temno před očima? Ne, jako na mé funguji prostě, jenom třeba koktám, nebo se jakoby zadrhávám, nebo dělám takový, mám takový tiky, třeba dělám tohle, nebo prostě něco jako... Ale už vím, co to je. Takže, už je takže to ten youtubering musel být pro tebe peklo, ne? No. Jsou šílený. Ty vole. Ty tam ani nechtěla pak už chodit, ne? Podle mě.
Už na ten třetí už si asi jako nešla. To jsem nešla, no, že to už jsem nedělala podle mě ani jakoby YouTube, ale jako nechtěla se mnou. A já jsem hlavně měla jet turné s Bablo, že vlastně po tom druhém youtuberingu, díky bohu, že za toho Tunu, nebo jak se jmenoval, že byl ten skandál, ale nemusela jsem, jako, protože to nevím, co by dělala. Já si pamatuju, jak vyšlo to video, jak ten reagoval na to Bablo, na to složení a vím, že se koukal doma a já, oh damn, ty vole, to je v píči, a co, když teď půjdem po ostatní? Ale počkej, teď mám jakoby vsuvku, jo, a budu podcastovat já vás, co si myslíte o tom, že prostě jakoby ta nová generace influencerů, který zažili tady ty naše největší fuck-upy, kdy jako všichni jsme od toho dali ruce pryč, tak jdou a jdou znova, prostě už to teda není Bablo, že je to oxotý, a jdou prostě mít svůj drink. Jako proč, nebo jako... Já si myslím, teď jsem to viděl předevčírem, jako nebudem zmiňovat, kdo tam je, ale na té fotce ještě to za prvý vypadalo hrozně teda. Graficky, no, asi, a já točím já. Děláš. Nebo jakoby víš, kde do toho urtá prostě, protože teda jestli mají nějaký tým, tak to vůbec nechápu. Možná je to tím, že víš, že prostě teď je všem skoro jako tyhle věci jedno, to neřeší takhle. Jo, tahle doba jako... Když teď je všechno úplně... Rakovina v kelímku a všichni... Spíš jíte v bary prejdu. A jo, vlastně. Co ty je zdravý pak? No ale jakoby reálně, kdybych já tady to udělala a to jsme byli, nebo byla jsem stejně stará, jako ty lidi, co to dneska propagujou, tak se prostě zboří svět. No a to si pič? Co to je? Ti vybálili dům, jako normálně. Ale to bylo strašně, jako v té době kauza, to bylo něco jiného. To v té době jiný, kauza jo? Byla kurva kauza, ale teď jako srazíš normálně, influencer srazí babičku s kočárkem, napíše se o tom ten článek a druhý den to nikdo neřeší, protože mně přijde, že ti lidi hrozně zapomínají, jako s čímkoliv, já se divím. Že je to hodně, no. Asi už jo, no, ale v té době si to lidi hodně dobře pamatovali a furt to cpali. A možná i nemáš takovou důvěru v ty lidi, jakoby bereš je trošku s nadhledem, to mi nedošlo, asi že jo. Jakoby už jim to nesežereš všechno. No už asi jakoby si řekneš. Už to asi dokážeš rozlišit, kdo to bere vážně jenom nebo pro cash. No ale vlastně, jak viděla to první video, jak ten Tuma to vydal, tak jaký byl ten tvůj feeling v ten moment u toho počíku? Počíku. Počíku. Počík. Co jsem se zamyslet, co tím myslíš. No trošku jsem se spotila u počíku, ne? Já nevím. Já se to jako nepamatuju. Já si pamatuju jenom to všechno potom, protože tam bylo jako největší psycho vlastně, že to se dělo v tu dobu... Podle mě jako souběžně s tím, kdy naši byli úplně v největším kreku s tím rozvodem, takže, takže vlastně, a já jsem teda taky byla v největším kreku, takže jsem moc vlastně nevěděla, jakoby, co se děje. A první jsem tomu nevěřila, protože prostě, fíni ne, tady jsem nemohli svůj. No, to je to tam cenzury. No, tak to Filip přiblížil. No, jako, tak byl to šok samozřejmě, protože pracuješ s nějakou firmou takhle mega moc a mega dlouho, takže jim jako věříš a mě fakt jako reálně nenapadlo, že by tam mohlo být něco špatně, protože to bylo z takových těch moníny syrupů, nevím, jestli je to tak do dneška, což dělou všude, jo, ve Starbucksu, do všech takových těch ledových vanilkových latéček, to je jakoby jedna a ta samá věc. Takže ti vůbec necvakne, že to může být jako něco, kde jsou třeba nějaký barviva. A když tě je prostě 15, 16 nebo 14, tak vůbec neřešíš, jako co jíš, nebo jestli je, nebo není něco zdravý, nebo teda minimálně, já jsem to tak měla. A když se to jako stalo, tak jsem si první myslela, že se jako dělá prdel, nebo prostě, že to je uměle vytvořená kauza kvůli tomu, že jako někomu vadí, že se na tom rejžou takový peníze. A když se to pak teda jako prokázalo, že to je asi real shit, tak jsem z toho byla jako dost ve stresu, nebo mi to bylo líto, protože ta vina byla na mě, protože se mnou jakoby reálně nikdo nestal. Ja, ty jsi byla tváří toho, že jo? Ty jsi za to podepsala. No jasně, jo. A, jako, a nebylo to tak, že by mě jako někdo upsal na ten venek. Prostě ty lidi to brali tak, že jakoby tady ta malá, tady Blitzen, tady ta holka, prostě si ty věci jakoby dělá sama, takže je to jako na ní, což je pochopitelný. A ono by to asi bylo v pohodě, kdybych si to třeba řešila sama, tak bych zatím jako zavřela dveře a nějak by to vyšumělo, ale... Jak se právě mělo to turné, tak jsme pak seděli, to už jsem myslím říkala právě v tom podcastu, že jsme tam jako seděli u takového velkého stolu a teď se prostě řešilo, jako co bude dál a oni jako všichni, že teda musíme jít na to turné, že to je prostě domluvený, že v tom je jako spousta peněz a že mě prostě už zaplatili spousta peněz a že teda to jako není vhodný, aby jsme tu spolupráci ukončili a z té schůzky jsme jakoby odcházeli tak, že tam jim jako máma řekla, že mi teda domluví, jako, že to prostě jako ještě nějak slepíme dohromady, ale... Takové, že nevíš, že máš toho rodiče, pojď, dostaň mě z toho, ne, dostanu tě. No, jako je fakt bizár, takže spíš bylo debilní, že fakt jako reálně nebyla vysvětlivka pro ty lidi, protože jsi prostě za dementa, no, jakoby já to chápu, asi bych se na sebe koukala stejně, nebo kdyby se to někomu stalo a já, mě by se to nestalo jakoby předtím, tak taky nevím, jak bych se k tomu postavila, protože vidět do toho zákulisí fakt nejde.
Takže to jakoby chápu, ale bylo to hrozný, no. Jakoby bejt nenáviděnej celým internetem, když bylo 16. Mi bylo. 16. Jo. To je právě ono, jakože ty lidi jsou... To je právě... To se stávalo v té naší generaci, že jak bylo hrozně mladých youtuberů a udělali nějaký průser, tak lidi vůbec nebrali v potaz, že jim je 16, 15. No, nebrali, jak kdyby jim bylo 30 let. A jí psali, no to můžeš ty jsi to udělala, ty jsi to moc dobře věděla. Si řeknu, v 16 letech jsem nevěděla ani, co jsou Ečka. Jakoby no jasně. V pytlíkových jídlech, jako jsem si říkal, no co, jasně, co no. To je Ečko. Jakoby ani vlastně, jako lidi, kteří podle mě by to mohli chápat, jakoby jiný youtuberi, ještě furt byl takový ten trend, že se prostě přeživíš na něčem, co je jako... Je zrovna kauza nebo nějaký drámo, takže podle mě to pak i jelo kvůli tomu, že se na to prostě vyjádřilo jako desítky youtuberů, který do toho samozřejmě jakoby jeli ještě víc, tak to, no, tak to bylo trošku jelo se do toho? Já jsem v té době nedělal reakce, teď jsem taky přemýšlel, ale já jsem v té době netočil reakce. Si narážka na mě nebo? ne, to byla narážka někoho jiného. Právě nevím, jako, jak se kdysi vlastně vyjádřovali youtuberi, když nebyly ty reakční videa? To vůbec nefungovalo, že rýpali ve videí. Já si hlavně pamatuju mojí bývalou skupinu, jak se vyjadřovala, jak jsme se s nima, to nevím, jestli si pamatuješ. Ne, já mám ještě úplně vymazáno v hlavě. No to je možná díky tomu, protože jako to, že my jsme že spolu točili i jednou video, že k nám a takhle v minulosti, všechno super, v pohodě, my jsme se bavili, my jsme se vídali ještě s Gabčou, že a takhle. A pak jednou dne mi prostě jako přijde, že náš jako kanál, pod kterým jsem že ještě točil, tak video Terriblice je Zlatokupka. Jo a jo. A takhle to vyšlo. To a já byl doma, s který si píšem každý. A já, co je, kurva. A co tak v tom videu bylo? Já si to nepamatuju. Dobrý, tam byla ještě Kerry, tam byla dokonce. A prostě byla to jako taková ta nějaká scénka, sketch z domova, nebo něco takového. A já teď nevím upřímně, co tam všechno jako bylo, ale prostě to zakončilo a ještě se to jmenovalo, že Terriblice je Zlatokupka. A teď já na to říkám do píči, co to je, tyvo. Takže samozřejmě jsem psal, vole, ať kdo to jako řešil, že? Možná kdo proto vám pít jezdí z lidí. Ale samozřejmě to je jako jedno, jo, kdo to tam, to víme, kdo to udělal. Ale jako prostě to se dělo furt, že jo. On myslím, že tě urážel i víckrát, to je jedno. Filipe, mám to vynaček, no. A můj je v prdeli, děkujeme. Ne, ono jako... Hej, a ten, kdo to zveřejnil, jak se jmenuje ten týpek? Tuma. Jo, já jsem taky myslela. Tak on tam říkal něco, takhle, znal tě, jako znali jste se? Ne. Vůbec, protože on tam vytáhl a to, když jsem to poslouchal, to, že ti bylo 16, a on tam vytáhl, no, já tu holku jako moc nemusím. To ale nebyl on. Ne, to je někdo jiný. To byl Standa Show. Standa, co dělal reakci na to, když no, to vyšlo. Jo. A to jsem dohledala, to je vtipný, protože já mu odebírám Patreon, nebo co to má, protože jako by mě ještě vlastně... Ještě platíš takhle. No, já jsem nevěděla, že na mě udělal tady to video, já jsem zapomněla, že to byl on. A teď, když jsem dělala jakoby zpětně rešerši na ten podcast, tak jsem to našla. A já úplně, no tak to si děláš prdel, ne, prostě. Můžeš mi vrátit ten bouručky do nej, ty hová do tlustý. Ne, víš, že si říkáš, jakoby, že je někdo třeba docela inteligentní a pak jakoby vidíš tohle a opět si říkáš, jako dobře, lidi se vyvíjejí, tak třeba čekala jsem, že mi třeba napíše prostě a řekne jako hej Terezo, promiň, jako taky si jako jsem byl nějaký, nevím, nepřišla mi na to žádná reakce, jakoby nemyslím si, že by to musela vidět celá republika a teď jako se mi každý omluví, jo, tak to neberu prostě, ale myslela jsem si, že k němu specificky se to třeba dostane a nic a úplně... A dospělý týpek prostě. Podle mě to ví, ale teď je takový, jako, že má v píči, ale přitom to ví moc dobře, co se dělá. Mně to je asi jakoby jedno, já nejsem ublížená, jenom to nechápu. No. Jakoby přála bych se, aby se tady ty věci neděly, oni se asi dějou furt akorát jinak. To je vlastně možná, proč nechci moc házet špínu na ty tiktokery, protože prostě zažívají asi dost podobné věci, akorát jinak. Myslím si, že je to teď takový jako menší měřítku, že jak je ten hejt všude, tak si dokážu o tom jako pomoct, ale v té naší době nebyl tolik hejt, jako který nebyl, bys měla no. s někým sdílet. Dneska jsou jako hodně influencerů, který nikdo nesnáší a já ti to vlastně uprdela, ale v té době, když tě nikdo neměl rád a byla nějaká vlna, to šlo hodně cítit. To se všichni nalepili, jakože to byla jak vlna. Jo, to je fakt, no. No, takže prostě, ale je to divný prostě tomu týpkovi, kolik tomu standovi, 40 let? A myslím si, že řekne, tu 16 letou holku nemusím. A já si řeknu, ty vole, kámo. Nevadí, ale je pravda, že já jsem to taky poznal jako až v tom tvém podcastu, že jsem slyšel ten jeho hlas, říkám, ty vole, to je vlastně on. Mě to fakt překvapilo, no. A pak jsem to slyšel, jak Ivon mluvil o tobě, jak jsi tam dala ten úryvek a... OK. Šel plesk.
A tady vlastně, když se koukal nějaký typ jeho podcasty nebo co točí, tak mě připadala úplně ta mluva jako posune, kdyby tam mluvil, když mu bylo třeba 16. Jo. A vlastně, jo, jo. A nevím, jako, co se u něj teda změnilo. A tak jako, lidi se mění. Jako. Tam mluvil i prostě takový rozitej, byl hrozně, mi to připadalo. On to asi byl i trend. Starý zlatý kanátor dětí. To je jako... Ach jo, no, prostě obratně standu a jeho show. Ale co jsem se chtěl zeptat je, že mě zajímá jedna taková věc, a nemusíme to rozebírat, když ne, to je, mě zajímá jen tam vánoční prostě. To bylo hodně takový spaty. Já vím, asi ty ten song ráda nemáš, že? Ale my ho rádi máme. No je to úplně jasný. No my ho fakt máme rádi, jako já si to rád poslechnu na Vánoce. Mi to přijde už jakoby k tomu, ale máš tomu fakt takový tak, že už se na to, že to nemůžeš ani poslechnout, nebo se k tomu ráda vrátíš někdy? Jakoby fakt mi to vadí, nebo mě prostě vadí ten princip celý té věci. Já si myslím, že ta písnička není jako špatná. Možná kdyby se to nevyhrotilo jakoby tolikrát, protože já už jsem jako přemýšlela, že se třeba i budu soudit. Kvůli... Jako fakt? No jakoby reálně jo, protože známe jako lidi z Osy, nebo vlastně já jsem s tím jakoby dlouho neměla problém, vždycky pak, když byly Vánoce, tak prostě Kuba byl nasraný, že ho předtím už nehrál a on možná měl se naším ještě větší problém než já, což chápu. Takže pak jsme to jakoby začali nějak řešit doma, že vlastně to asi není úplně fresh a že to není jako fakt fair. Takže jsem nad tím pak začala víc přemýšlet a když jsem to jakoby začala nějak řešit a Jonáš se k tomu prostě postavil, takže jsem vypadala jako úplná píča před všema, tak pardon teda, tak to mám fakt averzi prostě, protože ten produkt jako takovej není špatný, ale jakoby to všechno zatím je úplně totálně jako nečestný a úplně špinavý, takže... Že máš z toho takovej ten blbej vibe. No, bude nejhorší vibe. Bude nejhorší, no. Já jsem si to zlehčit, ale očividně ne. Jako s tím souzením to chápu, protože je to furt taky neukončený a vlastně nikdy to ukončený nebude, když... Hlavně v nějakém období to vždycky ožije. Jo, každý. Víš, to, je, no, to je prostě jak vracející se noční můrem. Jak jako... Mariah Carey. Jak když má ten All I Want for Christmas. Víš, co myslím? Spíš jak, taková, jak je takový ten film Noční můra na Vánoce, nějak tak se to jmenuje. Já vím, co myslíš, ale... Něco... No přesně, tak se cítím, prostě jde přišel nějaký démon vánoční každý rok úplně mi vytřást peřinu. Jako je prv, ty vole, od listopadu jít pryč, no, z České republiky. No já jsem lítá na Vánoce pryč, teď tři kvůli roky. Tomu? Kvůli tomu ne, ale vlastně to byla součást. Jel někde v Kanadě a tam z tom rádiu by to hrali. A jak vlastně probíhala ta domluva, jako ten song jako vznikl, nebo Jonáš říká, že to byl dárek. No, to říkal, no. No, ale vlastně my nevíme, jak to vlastně jako by bylo, tak se chci jenom zeptat nějak, jako v rychlosti, jak to teda bylo. Jako, že... Já si jako myslím, že on reálně může vnímat jako to, že tam byl třeba ten cop živej, že to byl dárek. To bych mu klidně i nechala, jakoby props jemu, ale... Takhle, to by to přišlo jako info, jako že tady máš dárek hned na poprvý? Ne, ne, ne. My jsme vlastně s O2 dělali jakoby nějaký kampaně i předtím a oni pak teda přišli s tím, že by jakoby Jonáš měl udělat písničku. Já nechci jakoby kecat, jo? Možná ty informace nebudou úplně 100%, ale budu se prostě snažit to říct tak, jak si to pamatuju. Okay. Ale myslím si, že si to pamatuju jako pravdivě, ale kdyby mě někdo chtěl chytit za slovo, tak možná mám někde mezeru. Ale prostě se jakoby rozhodlo, že se teda udělá nějaký vánoční song a protože jsme spolu dělali jakoby jiný kampaně, tak jsme spolu měli naspívat refrén. A já jsem jela do Liberce, kde se nahrával tady ten track a přijela jsem tam ještě s nějakou angínou, protože to byl úplně bizar, zase jakoby nahrávací den a ten Ondra Fiedler, který to vlastně celý jakoby napsal, produkoval a tak říkal jako hele, máme jakoby trochu problém, Jonáš fakt neumí zpívat, tak to prostě radši nahraješ ty části a my to tam nějak jako prostříháme. Říkám ok. Takže jsem to jako naspívala, no a pak nám přišla teda verze i jakoby s klipem, kterou jsem celou zpívala já, takže to jakoby najednou nebyl Jonášův song. Já jsem na to koukal ještě dneska. S mým refrénem. A ty tam zpíváš ten refrén a on tam je vedle tebe a otvírá no, půzu, to je ta, sorry, to je hrozně divný. Ale i ta jako písnička, jak vyšla, jsem si říkal, a kde je ta jeho část? No. Jako já jsem to vůbec nechápal no. A pak jako, já dodnes vlastně nechápu. A my jsme pak i řešili, jakoby ke komu se to dá a já říkám, jako pojďme to dát ke mně, zpívám tam já prostě a já tam budu mít jako větší, rychlejší views a vlastně se tenkrát furt jako kopalo za to, aby to bylo u Jonáši, takže to nakonec bylo u něj a já prostě z toho nemám ani korunu a hraje se to každý rok, jakoby na všech rádích, na očkách, chápeš, umíš si představit, kolik to asi vynosí. Ranec osy určitě. Je to fakt ranec podle mě. Na takové views, tak určitě. Jakoby mě to je fakt reálně jedno, já ty peníze jakoby nepotřebuju, já jsem jenom chtěla ten kredit za to, že prostě jsem chtěla, aby bylo vědět, jak to bylo a nevypadala bych, jak, nebo
V jednu dobu mi samozřejmě šlo o ten obnos ten peněz, protože mi prostě to nepřišlo fér. Pak už jsem se přesto přenesla a už jsem jenom chtěla, jako aby lidi věděli, jak to bylo. Že prostě se jako nedupujem tak z ničeho nic. A že to teda rozhodně nebyl jakoby hezký dárek Vánoce. Já jsem to říkal Filipovi, že jsem si dneska uvědomil, že jsem součástí tyhle velký kauzy. Protože jak to máte ty hoverboardy, no. Tak to jsem vlastně domlouval s Kretíkem. Že? Jako a Jonáš taky byl na té zkoušce, že jo? A ty dva no. Bordy tam, tak já ty vole. To ani nevím, že to je. Ježiši Maria. Až půjdeš k soudu, tak mě zavolej taky. Kdyby tam byl ten sám, on promiň, já to musel dovědět. Ne, já se soudit nebudu, z toho už jsem sešla, to by bylo zbytečný. Ale jako je divný, jako aspoň nějaký podíl ti rad mohl, no. To upřímně, to je... Hele, jestli má aspoň za co žít, tak ať jako by v pohodě. No a tím pádem cashuje to někdo doteď, jako že cashuje to on? Já si myslím, že jo, no. Nebo tak je to napsaný to funguje, na něj, jo, na ose. Jo, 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 tak jakoby kanál je na něj. Ta písnička je taky napsaná na něj, takže asi reálně jo. Jakoby já zapsaná nejsem. Okej. Okay. Aha. Tak to je hodně to nevaní, smůž... No, jako asi není, ale je to jako divný, čekal bych aspoň, že a po té auře a potom všem, jak vlastně teď byla i v tom reflexu nebo takhle, napsal ti třeba jakoby zpětně na nějakou, nebo vůbec dělal jakože nic? Já jsem přemýšlela, že mu napíšu dopředu, jakoby, že mu vysvětlím prostě, hele, budu o tebe mluvit a nebude to asi moc hezký, ale jakoby nechci už žádný rozepře, jenom prostě mám věci na srdci, které jakoby potřebuji říct a vlastně Káju, jakoby jeho ségru, jsem potkala na začátku roku někdy v lednu v baru a tam jsem jí jakoby řekla, že mě baví její práce, že bych si přála, aby to prostě bylo mezi náma v klidu, že už jako na sebe nechci zle koukat a přijde mi, že, nebo vnímala jsem jako, že to je docela vyřešený, asi naším vlastně jsme se nebavili těch x let, od té doby, co jsme se prostě jakoby rozešli, tak od té doby jsme se nikdy ani jako nepozdravili. A já jsem teda pak nakonec nenapsala, protože vlastně, když jsem tady jakoby psala ten scénář a nahrávala jsem to, tak jsem byla znova úplně stejně naštvaná jako před těma x lety, že mi to fakt přijde jako nefér a možná jsem jenom ublížená, ale prostě ani mi jakoby nenapsal, chápu to, asi k tomu jakoby není co říct a tak no. Za mě vyřešeno. Já bych se cítil asi stejně. Jakože když poslouchám tu tvoji stranu, tak asi jako je normální, že jsi vstekla. Jako je hodně i příběhů, které já se občas někdy k něčemu vracím a jsem jako naštvaný i zpětně, když je to mrtvé 2-3 roky. Prostě to tak už je, ale je zvláštní, no, že jako aspoň mohl napsat nebo takhle, ale to je jako na každém, každý se s tím vyrovnává jinak. Prostě, jako vlastně jsem možná i ráda, že nenapsal, protože mi potvrdil v mojí hlavě, že člověk, který mě. A já to můžu jakoby vyškrtnout, že teda, mu nekřivdím. Mm-hmm. Jo, to chápu, no. No a když obrátíme list, tak ty jsi vlastně, jak jsi vlastně chodila s ním nobodym, nebo takhle, tak vy jste jakoby dělala zakázanou tu partu, ne, spolu jste se jako neměli takhle filinu, ale jak jste spolu začali chodit, tak bylo to vlastně jako v pohodě, nebo se furt cítila takhle, že to je jako takový zakázaný, že s ním nesmíš tak být venku, nebo už? Víš, jak to myslím, jako? Hele... Já jsem jako měla fakt hrozný štěstí na všechny ty lidi okolo, protože prostě ta parta, která je kolem Jakuba, tak jsou jako hrozně fajn lidi. A jsou to prostě lidi, kteří z velké části většinou něco dělají, takže moc nemají čas na to prostě úplně hrotit nesmysly. A spíš mi to bylo blbý vůči tomu Jonášovi třeba kvůli tomu, že jsem prostě věděla, že v té situaci jsem fakt zakrávu já, jo, protože prostě jsem šla jakoby mezi lidi, který on neměl rád. No prostě, když se s někým rozejdeš, jakoby udělala jsem přesně ty věci, které jakoby nechceš, aby ten druhý udělal. Ale mě tam bylo dobře, takže jsem to pak jako po nějaký době přestala vnímat, nějak, že bych jako se měla cítit blbě a vlastně mi bylo jenom dobře už. Takže to nebylo jakože takový útok, jakože jsi šla konkrétně do téhle partičky. Ne, ne, okay. To ne. Dobře. A ono to jako může tak vypadat, ale prostě... Zakázané ovoce jde, no. Chutná nejlíp, že? Je to prostě tak? Potvrzeno. Je to potvrzeno, no. Mě zajímá ten tvůj táta, jak když se rozvedli jako tvý rodiče a takhle, tak si říkal, že jsi šla k němu bydlet a jaký to jako bylo, protože já si pamatuju jako ještě od předtím, že jsi spíš byla jako s mámou, vím, že táta hodně jako pracuje nebo pracoval, a jakože vlastně s váma nebyl nebo s tebou, tak jaký to bylo najednou změna, že mít tam jenom toho tátu a jako výchova z jeho strany najednou asi přišla, že jo? Hele, já jsem vlastně k tátu vyšla taky docela náhodou, to je jaký příběh, který ještě úplně není veřejný, to se možná zasmějete. Já jsem vlastně letěla za mámou, když podala rozvod, ona letěla za naší tetou a strýjou do Ameriky.
A já jsem tam letěla za ní na měsíc a byla jsem jako docela fakan. Prostě jsem jako si já moc nechtěla bejt, moc se to tam nebavilo, jako by byla jsem fakt ublížená prostě z těch rodičů, co se dělo a ze všeho jako okolo. Takže jsme se moc nebavili a nebavili jsme se tak moc, že mě pak vyhodili z toho baráku na hotel na poslední dva dny. To je máma tě vyhodila? A prostě totální jako výhrod, že se s já nebavím a že teda, jakoby, jestli se s nima nechci bavit, tak ať jdu do prdele. Tak jsem řekla nashledanou a šla jsem prostě. A jako na Vánoce? Ne, to bylo v létě. Jo. A kde jste byli? Jaký město? V Arizoně. Jo. Takže jsem šla do hotelu, no a pak jsem přiletěla domů a já jsem se s tátou reálně jako nebavila 16 let, protože prostě naši spolu nikdy jako moc nefungovali, já jsem prostě byla hodně s tou mámou, jakoby ještě do toho byla manažer, takže ti bustí jakoby do hlavy spousta věcí a teď jsem se jako vrátila domů a vlastně máma mi řekla, že jako rozhodně nebudu bydlet sama, že v momentě, kdy se vrátí, takže se jako stěhuju k mámě, tak to jsem si řekla, no ty vole, tak to radši budu toho táty, když to je teď takhle vyhrocený, takže jsme se jako s tátou potkali doma v těch Říčanech a já jsem mu řekla, že jako možná zůstanu s ním. Mm-hmm. A on se toho teda chyt. A pak jsme měli takovou jako jednu kancelářní schůzi u nás doma, kam jsme si sedli prostě večer, otevřeli jsme si láhev a tam jsme si teda řekli, jak to jakoby bylo a jak to je a jak to bude. A on mi řekl, že řekme jako všechno teda o nich, jakoby o vztahu s mámou, což mi otevřelo oči ve spousta věcech samozřejmě a taky to byl nějaký další stres, jakože se musel vyrovnat. Prostě ten vesmír, jakoby, ve kterém jsem žila, byl celý takhle otočený na ruby, jakoby se vším všudy. Prostě s tím, jako, jak jsem žila, v té době jsem teda ještě furt chodila s tím Jonášem, takže to ještě jakoby, to bylo tak tady, pak se to otočilo takhle. Ale prostě mi řekl spousta věcí a řekl mi, že jako, jestli s ním chci bejt, takže tam můžu bejt, ale že se musím prostě odstěhovat zpátky domů jako z Prahy a musím začít chodit do školy a tak. Takže mi nastavil pravidla a pak už to jelo. A dodržoval jsi? No, za začátku moc ne. Moc ne. Jako, chvíli mi to trvalo, až jsem chvílela trošku mejdan. Než jsem se rozešla s tím Jonášem, tak jsem prostě furt nechtěla moc být jako doma. Vlastně jsem nechtěla být jakoby s tím klukem. Což když jsem byla doma, tak znamenalo většinou, že tam bude i on. A já jsem jako měla pocit, jak jsem furt byla jako svázaná předtím, tak jsem měla hroznou potřebu se jako vymezit a dělat věci tak, aby mi nikdo neporoučil. Takže pro ně bylo jako náročný pochopit, že to ten táta jako myslí dobře, ale pak když jsme se jako rozešli a už jsme byli fakt jenom my dva, tak to pardon. No, to někdo rozkousal studio jenom. No, takže pak jsme nějak jako zajeli systém a teď jsme besties. Ty boga hustý. A s mamkou jste v pohodě teď? Už? Jo, jako nebavili jsme se, no. Přes dva roky a máme furt takový občas setbacks, ale jo, tak je to furt rodiče, jako já tý mámě taky nechci křivdit, prostě já chápu, že pro ní to taky muselo být těžký se vyrovnat s tím světem a vlastně jsem jí taky vděčná, že ačkoliv to úplně nebylo dobrý jako ve finále, že byla manažer, tak pro mě udělala hodně a nechci jakoby vyčítat ty špatné věci. A teď se manažuješ sama? Teď žiju sama. Okay. Počkej, jsi řekla, že žiješ teď sama? Jo. Jo, jestli se manažuješ. Jo, jestli se manažuju sama, no to taky, no. Ono tam není moc co manažovat, takže. Okay. Tady ráno vstát do práce. Vymenším fínu. No a než utrem jako rodinu, já samozřejmě vím, že máš i bráchu. Mám dva. jo, máš ještě vlastně dva. A tvůj starší brácha vlastně dělá jestli režisér, správně, nebo něco taky. A já se pamatuju i to mladšího, jak co s ním je, nebo co se... To je úplně frajer, Ríša. Prostě z něho pamatuju, byl hrozný frajer vždycky. Ríša je strašný frajer. No právě. Vždycky. Jako dneska mu je 16 a jde na make-upovou školu. Okay. Dělá SVX make-upy, takže prostě furt líčí nějakou krev a nějaký v kosti někde venku a šílený věci. Jako, no je úplně stejný vlastně, jako byl předtím, on je teda hrozně hodnej. Ale myslím si, že to bude mít ještě těžký, no, protože on má taky trošku v hlavě jako zamotáno a hodně je takový přemýšlivý, ale je hrozně jako fajn. Ale teď jsem narazila na jeho TikTok a budu muset zakázat, protože to bude průsad. Jako tancuje? No a vypráví strašně. On je prostě, myslím si, jako hrozně podobný. On je takový, jako furt nad něčím prostě laboruje a vypráví a jako rozebírá, nípe. A... Tak jak jste spolu bydleli, tak on k tobě asi hodně vzlížel, ne? Že chtěl dělat i ty stejné věci jako ty? Jo. Přijde mi, že to má vlastně možná i trošku jako teď. Ale... Ale... A on je s mamkou teď asi? Jo, teď ještě s mamkou. No. Okay. A oni bydlí v Praze, ne? Za Prahou, no. Za Prahou, jo. A myslíš, že je třeba dobře, že i pro, já nevím, třeba budoucí tvůrce, co na tohle koukají, takže
myslíš jako dobře, aby ti rodiče dělali manažera? Protože já můj osobní názor je, že si myslím, že ne. Že to není dobře, aby jsi byl s tím rodičem i v té práci. Si myslím, že to není dobře. Jako to je hrozně těžký, no, protože na jednu stranu jakoby v té době to možná byla ta nejlepší varianta, protože si myslím, že kdyby to nebyl rodič, tak mě možná vykuchá ještě víc. Takže si myslím, že jako pro mě specificky to možná nebyl úplnej průsar. Nebo jakoby ten nejmenší možný, který mohl být. Ale asi nejde říct, no. Jako obecně si myslím, že ne. Zas na druhou stranu, jako lidi, kteří se rozhodnou někoho manažovat, většinou nebejvají úplně jako srdcaři, který by to mysleli všechno dobře, nebo takových lidí je podle mě fakt málo, takže asi... By to dělali fakt pro tebe, aby ten jeho svěřenec rostl. Jo. Že asi málo. Je prostě lepší jakoby mít někoho, kdo není z rodiny, ale jakoby musíš najít někoho, kdo se chová, jakože je z rodiny. To je podle mě nereálné, přímě. Asi jo, no. Nebo jako nezažil jsem snad... Vždycky jsem si myslel, že jsem tak někoho našel a pak jsem se podíval, kolik mi vlastně vyplácí a řekl jsem, asi ne, co? Asi mě, mám mě tak moc rád, že mi bere všechny peníze. A ono to ani není jako o těch penězích tolik ve finále, to je prostě o tom, jestli za tebou ten člověk stojí nebo ne, no. Což... A nenutí tě dělat něco, co nechceš. Přesně. No je to spíš vždycky pro ně důležité, jako minimálně pro ty lidi teď, co to dělají, jako fakt vydělat a jim prdele, jestli vypadáš jak dement nebo ne. Myslím si, že to tak je skoro ve všem, co jsem jako dělal, že tě vždycky do toho natlačí, aby měli cash a uklidňujou tě, jak je to vlastně v pohodě, přitom to tak jako vůbec není. Je to celkově takové to, no a... Já mám jedno rezonující téma, že z tvého podcastu, tak to bylo, když jsi tam řekla o té lajně, 16, protože jsem měl pocit, že to, se, když se o něčem psal, tak to tam vždycky zmínilo. Jo, tak to bylo jasný, no. Jo, jakože samozřejmě to trošku teda taky šukovalo, ale jakože... Je, spíš přemýšlím jako v tom podcastu, že se chtěla být úplně jako na 100% všechnu otevřená a všechno fakt říct, co se dělo, nebo jako jak tohle, že já nevím, jestli bych v tvý pozici, jestli bych, ne, že bych to jako nechtěl říct, ale jestli to je informace, kterou jako je vlastně potřebná, aby ji viděli. Jestli to bylo nutné. No. Jasně, no. Tak se to myslel. Víš co, já jsem s tím šla do toho, že bylo jasný, že jsem sebe trošku ukopu bejč, možná jakoby s tím, co jakoby všechno řeknu, zároveň jsem asi, jako, nebo takhle, řekla jsem prostě spousta věcí, chtěla jsem říct jakoby ten příběh tak, jak byl, abych vysvětlila těm lidem, jakoby, jak ty věci myslím dneska. Za A. Za B jsem jakoby do toho samozřejmě musela zahrnout i jiný osoby a ne vždy jsem k ním jakoby byla úplně milá, nebo prostě ne vždy jsem o nich mluvila jenom hezky. A tím pádem mi přišlo fér, že jsem, že jako řeknu tu svoji část s tím vším špatným. A hlavně ty svoje pocity, jakoby, který jsem tam měla, asi nebyly popsatelný jako do té míry, aniž bych tady tu část sdílela taky. Takže mi to vlastně přišlo dost na místě a přišlo mi to fér vůči těm jako lidem, plus vůči asi sama sobě, že jsem jako, že já už tady to mám v sobě vyřešený dávno, jakoby lidi okolo mě, kteří to měli vědět, tak to vědí, jakoby není to nějaký problém, který bych řešila prostě. A, ale zároveň to byla jako velká součást toho příběhu, takže asi, jako jasně, šlo by to neříct, ale dřív nebo později by to prostě někdo vytáhl, protože to je taková věc, prostě ty drogy, ačkoliv to podle mě jakoby, dělají skoro všichni, nebo je to v té společnosti dneska fakt tak jako strašně normalizovaný, že reálně by se z toho jako dalo vymluvit, víš, jakoby to není tabu, to prostě není tabu už dneska, jakoby o tom normálně můžeš říct, děti prostě, já nevím, tak jako od reperů přes děcka na TikToku, přes všechno. Když jsem viděl ten titulek, tak já jsem byl jakože... Že to se jako děje, jako nechci tady na někoho házet, jako na nějaký jako děti to, ale že Praha je tak mocná, jako, protože já dělám koncerty, že jo, a prostě je to smutný, víš co. Jako děcka dávají, vole, čáry jak cigára. No, jak, no jo, jasně. A já jsem právě na to kouk, jakože... A víš co, možná i proto jsem to řekla. Jo, jak to pět let zpátky, čára, pár let zpátky, že to asi bylo big thing. Jo, ale nechápeš. Ale možná i proto, no, jakoby, není to v pohodě, podle mě, je to prostě v bodě, kdy to není v pohodě a není v pohodě, že to dělá tolik lidí v takovém věku a myslím si, že reálně, jasně, jakoby, asi to není úplně košer téma, na druhou stranu, jestli si z toho nějaký děcko vezme příklad, že by možná mohlo třeba začít chodit na jogu místo toho, jakoby chodit do klubu fetovat, tak... tak si pomohlo, no. Tak super, takže lepší, no.
Ono jako já si myslím, že ten pražský život je stejně jako na chvilku vcucne. Jako, že každý si... Jo, jo. A to není jenom Praha, jako no, podle mě se fetuje úplně všude teda, ale... Prý, obzvlášť Říčany. Baláč, jo. Ne, tak jako... Ne, jako, a to je pravda, v každém druhém větším městě, že jo, v podstatě. Jo, a já si jako všude, nemyslím, že by to bylo zase tak... Tak jako démonický prostě, já si myslím, že to má své místo si tady ty věci vyzkoušet, jenom si prostě nemyslím, že je v pohodě to dělá furt. Hmm. Tak jako asi každý víkend být jako ve šrotu a být jako týdne si nějak zpamatovat a pak zase a jdu práce. 16. No, je to to. A třeba, jak myslíš si, že ti to v tom mladém věku, když jsi to párkrát zkusil, že ti to třeba ubližovalo, jakoby... Postupem času, jako když se ohlídneš, si ti to třeba nezhoršovalo nějaké řešení situací? Myslím si jako zrovna v tom, ale později. Já si jako myslím, že možná to bylo i na místě, protože jsem se díky tomu jako naučila mluvit s lidma. Protože když jsi nafetovaný, tak jsi taky rozmluvený. Tak jsem se jako naučila... Bude to slyšet? Nebo nebude? Já se mám přestat myslím, mluvit. Že jo. Mohli bychom to tam jenom klouznout? No, byli jsme u řešení těch problémů ano. Později. A to bylo... Co je? Hele, nemyslím si, že bych z toho reálně měla nějakou újmu, možná spíš jako naopak, protože jsem si vyzkoušela, že to prostě není nic pro mě, ale jako tak je to taková vstupenka prostě do nějaký společnosti, no, jakože zas na druhou stranu neříkám prostě, že to je dobrý, ale myslím si, že mi to neuškodilo nějaké jako mega moc, spíš mi asi uškodily třeba ty reakce toho okolí, že mi jakoby nikdo neřekl prostě, jakože to je píčovina, nebo Že by třeba nenabít nějakou jinou variantu, víš, jakoby, že tam nebyl jako obejmutě, je to v pohodě, spíš tam všichni byli, jako, že jsi úplná kráva prostě. A pak když už tam nade mnou nestál jako vůbec nikdo, tak jsem měla dost času na to se z toho probudit a říct se, jako, že už mi je vlastně líp bez toho, no, tak byla to nějaká záchrana. Prostě ono ve finále podle mě, jestli by mi někdo dal, předepisoval Xanax, nebo bych dal, dávala čáry, by vyšlo úplně na stejno. Což jakoby tím neříkám, že jako psychiatrická léčba nemá cenu, to samozřejmě má, jako jenom v tom mém prostě rozpoložení to bylo takhle a asi by to třeba bylo lepší bez toho, zase na druhou stranu mě to jako posunulo někam dál. Chodila jsi někdy k psychologovi? No, byla jsem tam párkrát, ale... Není to pro tebe. Jako byla jsem u jedné skvělé paní, která mi docela dost dala směr. Tam jsem byla, když jsem byla ještě jako mladší před tady tím vším a pak jsem byla vlastně u psychiatra a pak u psychoterapeuta a spíš jsem se jako našla v nějaký alternativnější cestě, než úplně u doktorů. Jaký? No, já to zase nechci hanit, já si myslím, že prostě psychologie je super a chodit jako k psychologovi nebo na terapii je prostě bomba a je super, že k tomu máme takový přístup, ale není to podle mě úplně cesta pro mě, protože tím, jak to studuju, tak o spoustu těch věcech jako umím, nebo si myslím, že o nich jakoby umím přemýšlet. Takže když mám nějaký problém, tak ho jakoby reálně rozeberu prostě. Spíš pak hledám outlet, jako jak ho reálně vyřešit nebo jak se s tím jako vyrovnat. Takže spíš hodně cvičím, nebo dělám jogu, nebo prostě meditu, nebo něco. Nebo... Jak ti jde meditace? To je strašně těžká věc, upřímně. Ty vám mám docela dobrý příběh. No, tak medituješ? Ne, jakože já se mám tak roztěkanou mysl, že nedokážu se na chvilku uklidnit. Prostě. To chápu, no. Já mám právě taky docela ADHD. Silný. A teď jsem byla na Kostarice vlastně v prosinci a šla jsem tam na meditační lekci, že to bylo jako mega challenge pro mě, že to taky právě většinou nevydržím doma nebo jakoby přemýšlím nad 100 věcma. A šla jsem tam na meditaci asi v 7.30 ráno, jo, což je úplně prostě věc, která by mě nikdy nenapadla, že udělám. Říkám si v pohodě, to bude prostě zábava. Takže jsme měli jakoby jogu a pak tu meditaci. A teď jsme jako meditovali, já jsem ji jakoby chvíli poslouchala, pak jsem jako už ji neslyšela a nad něčím jsem prostě přemýšlela a teď mě probudilo z té meditace, že už jsem necítila nohu, tak si říkám, tak to je divný, jakoby už ji ani neslyším, nehraje hudba, tak to už asi bude konec prostě, tak ještě počkám, tak jsem jako furt meditovala prostě v tom sedu, teď jsem se jako natahovala nohu, dávala jsem jí zpátky a říkám si, už tady sedím mega dlouho, jako to je fakt divný, tak jsem otevřela jedno oko, co se děje, no a zjistila jsem, že už tam nikdo není. Že jsem reálně jako přemeditovala ten konec třeba o půl hodiny. Že jsem prostě přemeditovala tady tu paní, takže jsem z toho vyšla, prostě srovala jsem s tu matku, připadala jsem se jak v jiném vesmíru a řekla jsem si yes, as a bitch, miluju to. Takže meditace top, no a od té doby mi to docela jde, ale nedělám to jako úplně každý den. Myslím si, že na to vždycky musíš mít nějaký nastavení specifický. A bylo, a třeba, co ti ta meditace jakoby udělá, jako fakt je to tak vyklidní, jako refreshuje tě to, nebo jak to funguje? No já jsem tam, třeba tam, jsem chodila jakoby i na různý vedený meditace, jako nějaký šamanský a tak. S různýma jako nástrojima prostě. A to je super, že
mi přijde, že jako jak seš v tom rozpoložení, že opravdu se jako soustředíš na sebe a víš, že tam jakoby musíš být, tak přejdeš tu část, kde tě to jako potravuje a pak tě jako samovolně nabíhá nějaký téma, tak který třeba potřebuješ vyřešit, nebo tak mi to teda přišlo. A teď, když třeba doma jako medituju, tak když jsem fakt ve stresu, a já většinou teda jdu cvičit, jako, protože mi to pomáhá víc, než sedět a meditovat, ale když mám jako čas na to, že si jdu zameditovat, tak si třeba zapnu červený světlo, to je takový hrozně chytrá věc. Hej, to je fakt teď bomba, to je fakt, to dělá hrozně dobře tomu člověku. To no je to super, světlo, jo. A nosíš ty červený brýle? Ne, na spánek? Ale mám, ne. Mám červený světlo na iPhoneu. Jo, že se to zapnu večer, aby mi to nesvítilo a já mám dioptrie, takže nosím blokovací. To je prej k ničemu, ale, na tom mobilu. To mi neříkej. To ty brejla, že jo? Jo, to je prej, jakože real. Fakt? Ne, ty jsou k něčemu. To světlo jako, červený. No, jakože když máš ty brejla, já ne, jak si tomu říká, protože brejla červený. Prostě červený brejla. Tak to prej funguje. Jakože víc jak ten mobil, no. No, to určitě, no, to věřím. Já mám jako blokátor v normálně v dioptrických, takže to nosím, no. Ale no, je to jakoby super, prostě máš čas nad sebou přemýšlet, jakoby reflektovat na nějaký věci. Zvládáš taky ty věci, že před spánkem hodinu nejseš na telefonu a tak? To patří k tomu trošku. Hele, já mám že... jakoby super teď takový nový spací režim. Nebo teda nedělám ho každý den, jo, ale jedna věc, kterou dělám každý večer, je, že si budu takový spací bylinky taky od Brain Marketu, tam mám i to červený světlo. Bohužel mě nesponzorujou, ale doporučuju. A občas jsem začala hulit teď před spaním a zjistila jsem, jakoby, že to je super, takže mám takový svůj čas, kde jakoby se zhulím, prostě dám si tady ty bylinky a pak mám třeba hodinu vyhrazený na cringe a otevřu si prostě cringe na Instagram nebo na TikToku, projedu jakoby všechno prostě, co se za ten den stalo. To je moje holka. A je to jako, je to top, takže jsem úplně vždycky vyklidněná, vím jakoby celý den, že mám tady ten čas prostě na to jakoby fakt zone out, pak se třeba na něco kouknu nebo už ne a prostě jdu spát úplně tak, mám BPM třeba 40 a naschledanou. Já vždycky sežiru ale polštář, protože ze spánku je to normální, když jsem naulenej. Jako já teď jsem se po dlouhé době zhulil a to bylo jako, nejvíc mě na tom děsilo, že jak jsem byl zhulenej, když jsme tady byli s Filipem, že? Jak jsem tady přišel, my jsme byli na jedné schůzce a my jsme zkoušeli takové to HHC. Takové... To neznám. No je to... Taková alternativa CBD, Aha. To má být, ale je to legální normálně, jako nějaký výtažek z toho konopí, jenomže teď se to asi rozjíždí a ono to prej jako zhuluje. Mě nic nezhuluje, takže Vláďa byl tester, jo? Takže on si to dal. A ta hospera, já jsem tady přišel, on tady ležel na zemi. Přímo tady ležel na zemi. Jako takhle, a já, co je on? Dobrý. No a pak přišel jsem domů a jako jsem vůbec nechápal, že co se děje a prostě přítelkyně mě koukala, co ti je? Jsi nějaký přešlý? A no, jsem unavený z práce, víš? Takže fakt hrůza. A pak jsem řekl, tak si fouku dám takový chill pro sebe, kouknu na TikTok, ty vole, já jsem u toho 3,5 hodiny úplně a říkal jsem si, to je jenom moje černá skřínka na čas, TikTok, jako a ještě s tím hulením, to je konec. A když se zkouším před spáním jako zhulit, to je konec. Prostě já neusnu, já se chci tak koukat, jako víš, jako přemýšlet, ale já ani nepřemýšlím, to je tam tak... Tam prostě hrůza. Prostě jen blbej, prostě. No já jsem prostě hloupej. Tak to já usnu hned právě. Jako fakt. No a mám vypozorovaný, protože já si měřím všechno hodinkou, no, takže mám vypozorovaný, že fakt mám jakoby tep prostě close to klinická smrt, ale je to super, úplně jsem fresh, ráno vstávám v 6, jako jsem super. Ready. To je to super, ale z Brain Marketu je dobrý takový ten prášek, který je taky na spaní, taková zelená pixla, jmenuje se to Brain Sleeper, si myslím, nebo Faster. No, to je ono. No, to jsou ty bylinky. Ty vole. No to je to. A to jsem si normálně dal. A to spíš do půl hodiny. No to spíš ne. To je největší bombička. To je normálně life hack na spaní. To je, no. No, jakože... Tak to jsem viděl. No, nebo teď jsme byli v letadle a jel jsem s kolegou z firmy a právě teď najednou... No, je to 8-hodinový let? Tak chceš? A já, co to je on? Prášek na spaní. Tu usneš hned? A já... No, ne. A tak jsem, už bylo 7 hodin a já, tyhle, ta hodina se táhne. Tak jeden, dám si půlku. No, dal jsem si a normálně jsem pak jsem to probral, jak skončilo to letadlo a ty vole, jakože to jsou, jenomže já byl úplně praštěnej. My jsme byli, jsem kouknul na UFC a byl tam nějaký novinář, prostě český on. No, já s váma udělám prostě rozhovor o tom, jak se cítíte na tom a já. Že teď bych to nedělal, jakože jsem úplně mimo a úplně jsem cítil, že nedokážu mluvit. A to je debilní, no. On, no. Tak jak je to pro vás tady je? Být v Singapuru na UFC a já. No. A teď na mě koukám. Tak já napíšu, že nemáte slov. Normálně tam napsal fakt jako, že nemá slov, takže
Nevím, no, asi fakt zkouším normálně to a bál, ale jakože nechápu, jak někdo může dát ty brášky na spaní. To je no, protože prostě vem se, jakoby kolik reálně věcí jakoby chemických do sebe dáš, jo, za ten den. Jakoby průměrný člověk, tak prostě jíš nějaký věci, třeba úplně nekupuješ jakoby biověci, pak třeba nekupuješ úplně jako prostředky na doma, takže si umyješ ruce, ty se prostě umyješ, to je jakoby všechno hrozně moc špatný chemky a pak do toho ještě jako láduješ prášky, kolik lidí jako bere na denní bázi Ebalgin a tak, jako já si myslím, že to vůbec není. Nebo já jsem třeba dost vyhrazená na tady to už, jakože se fakt držím, nebo snažím se jakoby držet tady těch, ono to vypadá jako alternativnější cesta, ale přijde mi, že to vlastně dává největší smysl. Že to jakoby můžeš měnit postupně, ale přesně jako od prášku na spaní, nebo od toho, že prostě místo Ibalginu bereš jako nějaký dobrý magnézium, nebo že prostě, nevím no, že možná ti to pak i vypíná, buď když na toto tělo není zvyklý, anebo už je toho na něj jako tolik, že to reálně nezvládne odbourat, no. Tak já mám hrozně migrény, tak já jsem prášek dám, jakože to nezvládám. Já jsem měla dřív taky mega migrény, jakože jsem i zvracela z nich a tak. No a jako čím jsi to poradila? No, já jsem byla několikrát na neurologii, tam mi na to dávali nějaký jako brutální prášky a pak jako když jsem odbourala stres hodně, a, no tak ty si říkáš, že se radši válíš doma, ale já třeba když jakoby víc cvičím, tak vůbec nemám s ničím problém. Že prostě to tělo furt je v nějakým jako, a, ale dost beru vitamíny, no, jako vše možný. Různý a jim docela zdravě a tak. Já když jsem jako teď hodně cvičil před měsícem, tak napíšu seznam. Tak prostě jsem ty migrény měl furt, nevím, proto asi možná málo piju, nevím. A možná jako občas piju hodně slozených pít. To z toho, možná jako. Nevím, no. A jako třeba celkově na měření funkci se dělám, že máš Apple Watch, přemýšlela jsi někdy nad Oura ringem? Strašně ochci. Já taky. Já furt čekám na fakturu a pak vždycky platím něco jiného a pak najednou nemám peníze. Ale vždycky, když se mě štve, že ho musí zaplatit dopředu, pak ti teprve přijde ta krabička. Jo, ten sizing kit. No a já si říkám, no nemůže mi spíš přijít ten sizing kit a pak až to zaplatit. Já už ho mám, no. Nebo jakoby už jsem ho měla, už mám i size, ale prostě vždycky se jakoby řeknu, že se to koupím a pak třeba někam letím nebo si koupím něco jiného. Mi to vždycky přijde. Já nevím, kolik to se jí, $400? Asi 300, 350, ne? Jo. A teď jsem viděl to jeho od Gucci. Jak udělali jo, to se mi taky líbilo. Jako kolaboraci? To jsi neviděla. Udělali kolaboraci s Gucci. Asi, a jako... Kolik já ten prsel? To je na mě moc vegu. Tisíc euro. A naštěstí to nebylo jako tak extravagantní, že by to bylo nějaký zlatý, nebo něco. Fakt to dali jenom do toho černého, dali prostě nějaký dvě, tři malý loga, to bylo takový malinký. Ale podle mě to stalo tak dvojnásobě určitě. Ale jako líbí se mi víc. Jako fakt, to buď, to, něco to. Jako, je to fakt, je to tam vypadalo tam líbno, ale koupil bych si ho, že jo, tak jako, já hrozně rád ztrácím věci, já jsem si koupil kolikrát AirPody a měl jsem vždycky za dva měsíce. Už taky nemám teď, no. Takže už mám jenom na ty drátky a to držím. Já už nemám ani ty drátky. No, tak to už je to zjinalé. Nevím, kde jsou. Takže tak, no a když se teď podíváme, vlastně teď jsme prejeli tu celou tu minulost, tak co je nová Tery? Co je nová Tery? Nebo kde se vidí nová Tery? Nebo co teď bude nová Tery? Nebo co můžeme čekat od nové Tery? Hele, podle mě bude prostě taková, jakoby, jak to teď dělám, tak to tak chci prostě dělat dál. A já bych s tou Aurou jako hrozně ráda z toho jednou udělala nějakou takovou alternativní jako holistickou terapii. Ale je to strašně dlouhá cesta, no, protože prostě, když si dělá takovýhle věc, tak fakt musíš jako studovat a je to třeba na 20 let jako reálně ještě, takže teď chci prostě dělat ten podcast a do toho asi tak jako šmudlat svoje jako vedlejší projekty, abych měla z čeho platit nájem a jinak jako nedávám si úplně nějaký jako hranice nebo nějaký vymezení jako toho, jaká bych chtěla být, nebo ani nemám vlastně žádný jakoby cíle, co by to mělo a nemělo být. Počítám s tím, že ta aura prostě spadne, že to asi třeba nebude bavit jakoby tolik lidí, protože to seberozvojový téma je takový, že na to fakt jako musíš mít náladu, což chápu a chtěla bych, aby to jako rostlo v různýma směrama, ale nechci moc úplně říkat zatím jakýma, protože bych to nerada zakřikla. A to mi Láďa. Já umím rád, něco oznámit a dva týdny se mi... A pak se třeba nic nebude. A pak se nic nebude, na to jsem expert. Prostě to ti ne. Já mám na to fakt smůlu, na datum, já dám datum a prostě se to nestane, takže vlastně nikdo nevěří. Ale to je minulý podcast, teď to bude v neděli, na 100%. Ale kámo, neslibuj to datum. A já jsem říkal, dám do toho všechno a pak mě někdo zavolal, hele, to nemůže být, něco se nám pojevalo a já však v klidu, už to nikdo neví. No, jak se nikdo nevěří k tomu, takže to je jako vlastně jedno. Takže a uvidíme tě ještě, myslíš, někde v nějaké videotvorbě, nebo je to spíš jenom teď namluvené slovo a necháš to pozvolně jít? Hele, já si nechci být youtuber už. Jakoby strašně ráda bych se tomu vyhla a neříkám, že nikdy neudělám jako žádný video.
třeba to přijde s tím podcastem, jako, nebo až třeba budu dělat s nějakýma jako zajímavýma hostama, tak možná udělám video, ale nemyslím si, že to je prostě moje místo. No. Myslím si, že už jsem jakoby, že jsem to přerostla a že vlastně i ta síť jako přerostla mě. Nemyslím si, že bych pro ty lidi byla prostě zajímavá jakoby nějakou svojí tvorbou a spíš to směřuju na ten Instagram, je mi to sympatičtější, zabere to jakoby méně času, když k tomu potřeba méně techniky a já jako reálně pracuju, takže já na to prostě nemám čas mít jakoby vedle ještě tak náročnou věc, jako je YouTube nebo nějaká videotvorba a zase do toho úplně nechci tahat jakoby jiný lidi, protože pak už je to prostě zas moc velký a složitý. Takže čajc tady už neuvidíme. Kdo ví, ale necháme otevřené dveře, třeba se na ní podíváme tady všichni. To snad znělo, ne. To vypadalo divně, no já se to zatkám. No, takže my ti přejeme hrozně moc štěstí, děkujeme, že jsi za náma přišla. A... Já děkuju za pozvání. A sledujte Auru od Terky, máte dole v popisku, určitě na to nezapomeneme u každého hosta. Zas to tam nedám. Zas to. My se tím s váma loučíme, určitě nám dejte odběr, napište nám do komentářů, co nám na tomhle podcastu líbilo, a koho máme pozvat dál. My se tím s váma loučíme a ahoj všichni. Co teď je aktuálně, co obsahuje tvoje práce? Dává to smysl. A co byl tvůj největší životní reality check? No, u mě v pokoji docela strašně. Já si vždycky všichni jak blázen, když to vyprávím tady ty věci. Jako, to je tak hrozný. Chceme. To tady milujeme. My to tady milujeme. To je fakt šílené.